Lehce jsem se včera večer nudil a napadlo mě, co kdybych si zahrál Roblox, což zní samo o sobě dost zajímavě. Ale napadlo mě, že bych si tady napsal do vyhledávače Vítek, moje jméno, a jestli mi to něco vyhledá, jen tak ze srandy. A reálně vyhledalo. Máme tady přímo minihru, která se jmenuje Vítek. Určitě 100% bude o mně, o kom jiném ne, logicky. Žádný jiný Vítek neexistuje přece. Pojďme si ji zkusit zahrát. Nehrál ji přece jenom vůbec nikdo. Přesně 0, jo 27. 27 krát byla zahraná. Podle mě to byla od nějakého jednoho člověka, od Filomilo 9. Uvidíme, co čekat. Jsem na to sám zvědavý. Kdyby mě chtěl někdo vytvořit nějakou fakt jako peckovní Roblox hru, kterou bychom si mohli zahrát tady na videu, tak neváhejte a tvořte. Nebo ve finále jako kdekoliv. Nebo nějakou Minecraft parkour mapu, cokoliv. Já jsem ten největší parkourista na světě, jo. Tak mi teďka pošlete třeba na e-mail. Kamkoliv. Tak, počkej, už jsem ve hře. Vypadá, že jsem ve hře a please donate me. To začíná parádně. Takže donate, donate, donate. To je jako všechno. Tak jako jenom jako, že plus donate me a když jako přijdu sem, tak jako tahle hra je jenom o tom, jako, že mám jen donate note a jít pryč. Hej, pecka, hra jako, pecka, pecka, dobrý, tak co děláš ty? Nic. Nic, dobře, takže prostě jen, zajímavé, dobrá hra. Vítek, s dlouhým i je tady něco dokonce. To už je určitě pro mě. Jakou hru tady máme a o čem je? Tak, jdeme si zahrát Vítka. Co to je? Dobře, hele, to už bylo jako hodně propracovaně. Au, co se děje? Au, proč jdete po mně? Proč se tady bijou mezi sebou, co to je? Jasně, počkej, co když je pustím tyhle ty? Běžte. Já vás pustím, já jsem hodný, chápeš? Jo, jakože jak to říct, no? Moje mozkové buňky tohle nechápou, ale musím říct, že pecka hra, proč máte nohu? Další hra! Takže zase napíšu Vítek. Čiž napíšu Vítek Wenzel, se tam nic nedá, co? Vítek Wenzel, Wenzle Tycoon. Dobře, Wenzle Tycoon, prosím, ukaž mi Wenzle Tycoon, to chci. To je přesně pro mě dělaný. By hack jump, dvakrát speed, počkej, o co tady jde, jako nějaký, to je nějaký tycoon, to je dobrý, to mě baví, tycoony mě baví, to tycoony mám rád. Takže tohle si claimnu tady. Jsem tu sám teda, nevadí. Robloxák Vítě už tady, takže begin working. A jaký je, že Wenzle Tycoon, co to znamená jako Wenzle? Prostě Vítek Wenzle Tycoon. Dobře, už to tady jede. Vydělávám ve velkým. A jakože co můžu postavit třeba, to vůbec jako fakt nevím. A proč je tady takováhle divná hora? Tamhle je nějaká helikoptéra, můžu si ji vzít? Já chci helikoptéru. No tak, já chci helikoptéru. Jo, dobrý, můžu si ji fakt vzít? Prosím. Cože? Mám helikoptéru, lol, co máte vy? Co jste dokázali v životě? Let's go! A proč nedělá žádný zvuk? Můžu z ní střílet? Teda co? Ježiš, sorry. Sorry, dobrý, tak já si jdu radši tady vylepšovat svoji, jo, to by mělo určitě dělat, no. Nevá. Dobrý, takže už máš $100. Takže koupíme další dropper, ať vyděláváme víc peněz. A za 150 můžu koupit další dropper. Jak nečekaný. Já ani nevím, jako co stavím, jakože jestli stavím nějakou jako základnu vojenskou, nebo já nevím. Má to nějaký popis, tahle hra? Description žádný. Tak to je pecka hra, tak to je bomba. To jsem rád, že si s tím dal takovouhle práci. Tak počkej, tady zajď si koupím. Ty brďo, dobrá zeď. A fakt to stavím nějaký bunker nebo něco takového. Zajímavý, hodně zajímavý. Nevím co říct, jsem speechless. Tak, další dropper. Ano, to jsem nečekal, že si budu moct koupit další dropper. Mega dropper za 2000. Jak to říct, když už. No, počkejte. Jdeme dál! Nějak se mi omylem vypla hra. Co se asi stalo? Fakt netuším. Easy parkour by Vítek 136, takže někdo je tady stejnojmenovec a vyzývá mě tady na parkour. Nebo nevím, jestli mě, ale prostě já se to jdu zahrát. Takže Vítek si jde zahrát od Vítka parkour. Ukaž mi, parkour. Hej, dobrý, no. Dělám jako skákat. Jako přiznám se, že má to možná ještě svoje mouchy, je to jako lehce nedodělaný. Jako skvělá hra, musím říct. A tak, no. Dobrý, parkour hotov. Co tu máme dál? Vítek,
Kogama z Place Number 2 a je tam Gčko normálně. Máš, že Mercedes-Benz tam je na miniatuře, tak to musí být jako skvělá hra. To se omlouvám, ale to bude asi můj favorite. To bude moje oblíbený, věřím tomu. Pecka, pecka náhledovka, podle mě... Kde jsem se to objevil? Haló? Ale jsou tady nějaký namodovaný auta, kde je to Gčko? Tady není to Gčko! Dobře, Tesla, jedem. Haló, můžu řídit? To nemá zvuk, možná protože to je Tesla. Dobře, a jaký je význam tyhle mapy, jen tak jako jestli bych se mohl zeptat. Hele, R8 má to zvuk? Proč to nemůžu řídit? Haló? Já chci jet? Engine off? Já ho nemůžu zapnout. Dobrý, cože? To je jak kdyby jde kulomet, tyjo. A jak zařadím? Proč mě řadit? Já prostě můžu jen turovat motor. Slice to vypadá, jak kdyby stříleli někde jako s AKčkem, ale pecka. Dobře, počkej, tak vyzkoušej jiný auto. BMW, halo, já tě chci řídit. Ne, dozadu si sedat nechci. Dobrý, sport chci. Sport plus. Jedem, jak nastartuju? Halo, já chci jet? No tak. Jeď. Cože, jsem užila stěrače? Cože, jednou jdeme? Cože, jsem užila stěrače? Dobrý. Pecka, určitě, Chiron, ježišmarja, proč se tady zaobírám takovýmhle autama, když tady nemá je Bugatti? No, která dokonce jede? Co to je? Co se mi to zobrazilo na té mapě? Aha, to jsem moc daleko. Aha. Co tam máme dál? Dobře, tak když napíšu Vít Wenzel. Víte de motocross, takže jdem si zahrát nějaký motocross, no konečně. Poslední dnešního dne, už na to nemám jako kapacitu, už na to nemám jako mozkový buňky, se přiznám, ale v pohodě. Víte de motocross, to je určitě zase o mně, stoprocentně. Hele, takže máme tady motocrossky, pecka. Když tady se objevili z ničeho nic. F to turnon. Ježiši! Proč to tak řve? Já mám i pistol. Dobře. Dobře, v pohodě. Všechny vás sundám! Rolling. Pecka, pecka, bomba. Můžu si vzít helmu? Dobrý, mám helmu, ať se nezraním. Jo, tak to by to mělo fungovat určitě. Já můžu jít jen dozadu, ne dopředu. To prostě nejede. Co je? To prostě nejede!